jezdila pouze jediná závodnice, ale ona za to nemůže, že nikdo jiný se nepřihlásil. Závodníkům a závodnicím předává ředitel závodu Miroslav Nevišák. Pohřebení, dolů nakonec z vesnice, do lesa, zpátky a znova potom po tom hřebínku takhle a přiběhnete. Připravte se! A byl odstartován hlavní závod letošního 15. ročníku černovírského krosu. Tadyhle Mirek Trsek, Lukové, další žena 145. Jiří Bubeníček s kůhnem nad pilou se 104 je Plakala, 178 má Patrik Olubá. Stále je tady za cílem, dispozitivní čas pro závodníky. Nějaký Patrik. Jo, a tak ono to bylo to, jen takový věc. Včerejšku to je to.